Tak tato malá hromádka přibližně 12 kg sušiny setého konopí je váhovější jen 1/4 z celkového množství zajištěného konopí ze srpna tohoto roku v obci Tatenice, okres Ústí nad Orlicí. Několik mladých lidí se rozhodlo na zahrádce u své zemědělské usedlosti pěstovat rostlinu cannabis sativa, ze které lze vyrobit marihuanu či hašiš. Na policii pořádaném komisionálním pálení za 10 minut skořilo přibližně 100 000 korun. Třem zadrženým pachatelům hrozí trest odnětí svobody až do výše 3 let za porušení trestního zákona, konkrétně paragrafu 187 odstavce 1, nedovolená výroba a držení omamných a psychotropních látek a jedů. Tato rostlina, kterou držím v ruce, se latinsky nazývá cannabis sativa, česky konopí seté. I když její pravlast leží tisíce kilometrů od Československa, přesto se začíná vyskytovat i u nás. Její pěstování není nikterak prozaické, protože se začíná ve stále větší míře nelegálně využívat k výrobě marihuany. Významného úspěchu při potírání této trestné činnosti zaznamenali policisté z Olomouce, když v Rokli, nedaleko Šternberka, zjistili a samozřejmě zlikvidovali oseté pole indického konopí. Pane komisaři, jak časté jsou podobné případy na Olomoucku? Tak kriminální policie má další signály k dalším políčkům pěstovaným konopí cannabis sativa, které se dá za určitých okolností vypěstovat k toxikomanským účelům. Doposud je to teda první sklizené políčko, ale co se týče oblasti drogových deliktů, tak je to vlastně čtvrtý případ, kdy v letošním roce byly stíháni, nebo bylo zahájeno trestní stíhání proti třem mužům pro nedovolené držení drog, rozšiřování drog podle paragrafu 187 a 188 trestního zákona. Tito muži buď drželi drogu, nebo ji umožnili intravenozně aplikovat. Na Olomoucku je evidována přibližně 100 narkomanů, ale ve skutečnosti se jich předpokládá až 5násobný počet. Současná právní úprava je však v tomto směru velice benevolentní. V případě trestního stíhání se možná i v Olomouci potom můžeme setkat se závěry, že pouhé držení drogy u nás není trestné. Dva mladí muži a jedna dívka svou letošní úrodu marihuany z této ostravské zahrádky už nesklidí. Zhruba o 100 rostlin konopí se totiž dnes začala zajímat také ostravská kriminální policie a expozitura organizovaného zločinu. Všichni tři pěstitelé dnes policii sdělili, že úrodu tzv. Trávy si od května ošetřovali a sušili v sousedním domě pro vlastní spotřebu, nikoli však na prodej. To však neznamená, že o tyto rostliny nebyl zájem i ze strany jiných lidí. Sousedé pěstitelů nám dnes řekli, že několikrát, naposledy o uplynulé noci, zahrádku marihuany protrhávali neznámí lupiči. Pěstitelé jsou vyšetřováni na svobodě. Ani 12-letí narkomani u nás nejsou zdaleka výjimkou. Naději na vyléčení má přitom jen asi každý desátý. Například 3 dávky marihuany získal jeden z žáků základní školy právě tady, v této pražské restauraci za 150 korun. Ve škole ji pak spolužákovi vyměnil za baseballovou čepici. Tato čepice byla zástavou do té doby, než došlo mezi oběma spolužáky za prodej marihuany k finančnímu vyrovnání. Brzy potom se na nástěnce v této pražské základní škole objevil třídní žákovský časopis, kde byla o prodej drog zmínka. No a nakonec jsme zjistili velice nemilé překvapení, že opravdu to bylo u nás a že 5 žáků kouřilo marihuanu. Marihuanu si žáci 8. třídy přímo na škole mezi sebou i prodávali. Sami to nakonec přiznali. Za užívání drog a za lhaní a podvádění při vyšetřování schválila žákům pedagogická rada snížené známky schování. Do většího hrnce nasypte 1/4 kila marihuany, včetně semen a stonku. Do 2/3 nalejte alkohol a 45 minut povařte. To je návod na přípravu konopného téru z knihy Vařme s konopím od Adama Gottlieba. Poprvé ji vydalo jedno americké nakladatelství. Kniha má podtitul Nejúčinnější metody přípravy jídel a nápojů z marihuany a hašiše. Doslova se v ní píše, že čtenáři pomůže rozšířit jeho znalosti o tom, jak za své peníze může dosáhnout co nejlepšího opojení. Samozřejmě, že to není žádný návod. Je kuchařka návodem k tomu, aby lidé vařili určitý druh jídla, není. Je to prostě obecná informace, kterou člověk může využít nebo nemusí. Jsme velice udiveni, že šíření informací je možné v České republice interpretovat jako šíření toxikomanie. My se domníváme,
že obsah knihy Vaříme s konopím překračuje rámec informovanosti, ale už je určitým návodem k tomu, jak zneužívat konkrétně konopí, které je podle příslušného vládního nařízení omamnou látkou. Podle vydavatelů bude mít naopak případ mezinárodní ohlas, protože kniha vyšla bez problémů v různých státech po celém světě. Potíže s vydáním byly pouze v Číně. Zásilka marihuany začala svou pouť do Evropy v Nigérii a konečnou stanicí měla být podle původního plánu Česká republika. Dovozní firma se sídlem v Praze však na poslední chvíli změnila přepravní dispozice a náklad měl nakonec skončit v Belgii. Právě tato náhlá změna ovšem upoutala pozornost celníků a po důkladné kontrole bylo nalezeno 64 zhruba metr vysokých sudů, z nichž každý obsahoval na místo deklarovaného bavlněného plátna 50 kilogramových balíčků s marihuanou. Na tomhle dvouhektarovém poli marihuany za mnou začaly už před několika dny pravé žně. O úrodě konopí se totiž dozvěděli kuřáci marihuany z celého širokého okolí. Podle obyvatel nedaleké obce sem během minulých dní jezdilo sklízet marihuanu denně až několik desítek lidí. Policejní hlídky se tady přitom objevovaly jen sporadicky. Podle vyjádření vyšetřovatele Vojtěcha Broulima pro tisk neměla policie zájem, aby se u pole s konopím shromažďovali lidé. Přítomnost policistů by jejich pozornost zřejmě ještě více přitahovala. Policie vyšetřuje 40-letého muže, který konopí na pole vysázel. Policisté prý také uvažují, zda a jak úrodu marihuany zlikvidují. Takto očesané jsou tisíce konopných rostlin, které vzali útokem kuřáci toužící po marihuaně. Desítky vyšlapaných cestiček svědčí o tom, že jimi prošly stovky mladých česáčů, kteří se podle místních obyvatel sjížděli do obce nejen z blízkého okolí, ale i z Bruntálu, Olomouce nebo Ostravy. Chodí tady spousta takových těch mladých s baťuškama, přijdou tady po silnici, obejdou si pole, vlezou dovnitř. Teďka už asi zjistili, že to za moc nestojí, tak už to jako ubilo, ale z toho začátku to bylo hrozný. To tady furt čulali ruky, furt to tady obírali, kouřili to tady, já jsem nevěděla, co s nima mám dělat. Podle ředitele firmy Agritech je celé pole osázeno technickou odrůdou konopí, jehož pěstování je součástí výzkumného projektu Ministerstva zemědělství, který se zabývá využitím konopí v papírenství. Tentokrát se tedy narkomani přepočítali a z pole u Mladoňova si odnesli maximálně nějaké bolení břicha. Pokud se týká obsahu psychotropních látek, ty jsou minimální, takže vlastně účinek může poškodit lidský organismus pouze jako kouření jakékoliv jiné látky. Přestože si vandalové na četných mejdanech v konopí nejspíše žádnou extázi nepřivodili, podniku Agritech způsobili škodu ve výši téměř 300 tisíc korun. Demonstrace za legalizaci marihuany dnes proběhla na pražském Staroměstském náměstí. Během odpoledne se na ní sešlo několik set převážně mladých lidí. Řada demonstrantů na náměstí marihuanu veřejně kouřila a dávala tak najevo svůj názor. Policisté uvedli, že kouření této měkké drogy nebude důvodem k zásahu. Konopí navíc ne, neškodí, ale má schopnost lidstvu hodně pomoct. A to nejen jako léčivka, ale i jako stavební materiál nebo potravina nebo zdroj energie. Proč jsi tady? No já jsem tady, aby se neřeklo, já jinak trávu moc nekouřím. Myslím si, že by to mohlo být legální, ne? Že to je nejmenší zlo? My jsme tady, protože se nám nelíbí, že bych měl být trestaný za držení konopí, že bych měl mít problémy kvůli tomu. Já jsem ty letáky tady rozdal ne, protože bych říkal svoje ne s legalizací marihuany, ale protože si myslím, že by lidé měli být více obeznámeni s touto problematikou. Policie už před akcí varovala, že je připravena zasáhnout proti účastníkům demonstrace, jestliže se dopustí trestného činu. Demonstranti však spíše poslouchali hudbu, diskutovali a pokuřovali. Policisté z Národní protidrogové centrály 3/4 roku po celém území republiky sledovali a teď při akci s krycím názvem Madame pozatýkali 7 mladých mužů, kteří pěstovali marihuanu z nizozemských speciálně vyšlechtěných semen. Muže od 25 do 27 let sledovali policisté 3/4 roku. Obvinění nakupovali vyšlechtěná semena konopí v Nizozemsku a pěstovali je ve speciálně upravených sklepích řadu měsíců. Kriminalisté odhadují, že sklidili nejméně 3 úrody a vydělali si několik milionů korun. Drogy prodávali asi za 130 tisíc až 180 tisíc korun za kilogram. Při domovních prohlídkách zajistili kriminalisté 500 000 korun a 700 rostlin v různém stádiu vývoje. Většina z nich byla ve fázi zhruba 1 měsíce do sklizně. Každá rostlina obsahovala až 25% látky THC. V jednom případě se nám podařilo zajistit rostliny, kdy například jedna rostlina měla takzvanou palici 800 gramů vážila a po usušení by se z nich dalo připravit tak 500 dávek.
Konopí pěstoval mladý muž na balkóně několik týdnů. Víte co, já bydlím v Konopné ulici, takže to už se mu vybízelo konopí pěstovat. Ale já jsem to pěstoval ne z důvodu samozřejmě toho, že bych z toho vyráběl marihuanu, ale z účelu spíš botanický, protože ta rostlina mi přijde zajímavá. Mediálně známé rostliny si někdo všiml a podal anonymně trestní oznámení. V současné době, pokud vím, se nalézá na policejní stanici, kde policisté suší a posléze by měla být odeslána na expertízu a rozbor, zdali obsahuje THC. Podle Josefa Radimeckého z úřadu vlády je situace, kdy se pěstitel jedné rostliny marihuany stává centrem pozornosti policie, absurdní. Tam je asi hledisko legislativní nebo hledisko zákona, podle kterého to je legitimní postup, ale řekněme z hlediska společenské nebezpečnosti je to v rozporu se zdravým rozumem. V areálu vojenské základny v Boleticích na Českokrumlovsku rostla marihuana. Pěstovali ji tam 6 vojáků základní služby. Podle policistů se vojáci věnovali péči o rostliny, ale i kouření konopí i v době, kdy měli hlídat muniční sklad. Právě z takto střeženého skladu se v létě ztratilo 40 ručních granátů. Kriminalisté při pátrání po ztracených granátech objevili v prostoru výcvikové základny 3 tajná políčka s konopím. Od kasáren byla vzdálena přibližně 0,5 kilometru. Obvinění vojáci vypěstovali celkem 60 kusů rostlin konopí a tyto rostliny dále distribuovali ostatním vojákům základní služby v uvedeném útvaru. Samotnou drogu pak kriminalisté našli přímo u vojáků. Ti sklidili konopí ještě před policejním zásahem. V průběhu vyšetřování policisté objevili rovněž fotografie, na nichž mladíci těsně před sklizní pozovali před rostlinami. Z dosavadního vyšetřování je zřejmé, že obvinění vojáci kouřili uvedenou drogu i v době výkonu dozorčí a strážní služby. 78-letý Milan Kříkala onemocněl nevyléčitelnou Parkinsonovou nemocí před 10 lety. Před několika roky se z médií dozvěděl o muži z Čech, kterému marihuana pomáhá při léčení této nemoci. Proto už tehdy zasadil na zahradě v Ostravě několik rostlin. Velmi pravděpodobně to přibrzdilo nebo snad dokonce i zakonzervovalo tu moji chorobu. Letos v září Milana Kříkalu udal policii anonym. Kriminalisté z toxitýmu mu 7 rostlin marihuany zabavili a v těchto dnech mu policejní rada sdělil obvinění. Důchodce byl obviněn z trestného činu nedovolená výroba a držení omných psychotropních látek a jedu a za toto jednání mu nyní hrozí až 5letý trest plnění svobody. Soudit mě za to, že si chci o něco prodloužit život a o něco vylepšit umírání, to by se svět obratil na ruby. Marihuana může eventuálně také zlepšit ty příznaky u Parkinsonovy choroby. Prezident Václav Havel omilostnil 78-letého Milana Kříkalu z Ostravy, který čelil obvinění z drogových trestných činů kvůli tomu, že si na zahradě vypěstoval 7 rostlin marihuany, aby je mohl užívat jako přírodní lék na jinak nevyléčitelnou Parkinsonovu nemoc. Detektivové z Národní protidrogové centrály zatkli 2 muže, kteří v peci pod Sněžkou distribuovali hašiš. Pracovali jako sezónní zaměstnanci na Lidické boudě a zájemcům vozili drogu na lyžích a na snowboardu. Prvního z dílerů drog začala policie pronásledovat, když se 3 kilogramy hašiše za téměř 350 tisíc korun sjížděl na snowboardu sjezdovku. Policisté ho dostihli dole na parkovišti, když nasedl do auta k zákazníkovi. Druhého dílera zatkla policie na Lidické boudě. Zde také oba obvinění pracovali. Byl čišník a kuchař. Každý o tom radši mlčí. Pracovali na telefonickou objednávku, to znamená, že pokud jim člověk zavolal a objednal si u nich hašiš, oni na snowboardu sjeli nebo na lyžích sjeli dolů do pece. Zájemci si také pro drogu za obviněnými sami jezdili, a to na skútru nebo na běžkách přímo do Lidické boudy. Cena 1 gramu hašiše se pohybuje kolem 120 korun a oni ten hašiš prodávali v rozmezí 120 až 150 korun za gram. Dalším místem, kde zadržení drogu prodávali, byla tato diskotéka v peci pod Sněžkou. Policisté nyní zjišťují, jaké množství hašiše muži celkem prodali a jak dlouhou dobu se obchodu věnovali.
Myslel si, že seje ptačí krmivo a sklidil pouze prázdné pole a trestní oznámení. O zbytek úrody se postarali policisté, skončil v tomto skladu. Expertiza je nemilosrdná. Zlikvidovaná droga měla obsah THC ve výši 1,72%. Je to poměrně vysoký obsah, protože hranice technického konopí činí žádná celá 3%. Za takovou hromadu hrozí až 10 let vězení. Pan Ošlejšek vůbec nechápe, proč. Půjdám, no to snad není možný, teď já to mám pro ptáčky. Teď to je, není žádná marihuana, to je normálně semenec. Ochotně dokonce ukazuje rostlinu, která pozornosti policie unikla. To je výborný pro ty kanáry a pro všechno. Podle policie takový pohled ještě více než kanárky vábí konzumenty drog. Chovatel se hájí, že zrní koupil v této prodejně. Tam se také domnívají, že jejich semena jsou naprosto nezávadná. Já jsem marihuanu nikdy neviděl, takže nejsem schopný říct, jo, ale je to normálně v průmyslovém balení, dodává se to do všech rybníkářských potřeb. Policisté však upozorňují, že něco jiného je koupit semenec na krmení a něco jiného z něj vypěstovat rostliny. Každého chovatele proto varují, ať nic takového raději neskouší. Výroba drog se trestá velmi přísně. Mladí obyvatelé z Kvotu v Javorníku na Jesenicku spořádali výstavu, která se ale nelíbí některým místním. Je totiž o technickém konopí a jeho využití například ve stavebním nebo farmaceutickém průmyslu. Policie teď vyšetřuje, zda autoři výstavy nepropagují drogy. Autor výstavy je přesvědčen o tom, že lidé by měli o průmyslovém konopí vědět více. Třeba to, že se z něj vyrábí oděvy nebo snowboardy. Touhletou expozicí chceme změnit názor lidí nebo prostě informovat je na celou problematiku ohledně konopí, včetně teda konopí indického marihuany. Na obrázky o konopí a knihy o jeho využití mají obyvatelé Javorníku rozdílný názor. Nevadí, jako, mě to osobně to nevadí. Jako. Soukromou výstavu ale nikdo zakázat nemůže. Policie jen odebrala vzorky rostlin a zjišťuje, zda se jedná o technické konopí nebo o marihuanu s obsahem škodlivých látek. Na technické konopí se totiž nevztahuje žádný paragraf. Pražští policisté dopadli vietnamský gang výrobců a distributorů marihuany. V pražském Hloubětíně objevili skleník s konopím setým, konkrétně víc než 2,5 tisíce rostlin. Skupina 9 Vietnamců pěstovala v Praze Hloubětíně přes 2500 rostlin konopí. Stáří rostlin policisté odhadují na 8 až 10 týdnů. Policejní experti potvrdili, že se jedná o konopí s obsahem psychoaktivní látky THC. Je to odrůda, která pravděpodobně je určená k šlechtění na vysušení na marihuanu. Ze statistik vyplývá, že marihuana je nejčastěji používanou drogou. To, co se pěstuje konopí a sušením a výběrem se z něho získává to, čemu se říká marihuana. Více než 50% 17-18 letých již okusilo. Pěstitelé měli ve skleníku moderní závlahový i ventilační systém a umělé osvětlení. 9 lidí policie zatkla na místě, organizátor jim ale utekl. Konopí seté je na první pohled k nerozeznání od konopí indického, známého pro své omamné účinky jako droga marihuana. Technické konopí má však nízký obsah účinných látek a nachází velmi široké uplatnění. My jsme si původně mysleli, že budeme technický konopí pěstovat pro spalování anebo pro lisování olejů, který budeme pálit v dýzlech, ale jak slyšíte, tak asi změníme náš záměr a budeme dělat konopí pouze pro naše prasata, protože jsou v pohodě. Kuřata zobající konopná semínka rychleji přibývají na váze, slepice snášejí větší vejce, exotičtí ptáci se dožívají vyššího věku. Josef Sklenář za pár týdnů zkrmování pozoruje pozitivní změny také u svých prasat. Jsou podstatně klidnější a méně se napadají. Technické konopí je také obrovským zdrojem vlákniny. Pro srovnání tyto 2 hektary konopí za Jihlavou vydají za 8 hektarů lesa. O rostlinu tak mají zájem také papírny. Centrem Prahy prošel už po 15. pochod za legalizaci marihuany. Zúčastnilo se ho 7 000 lidí, prošli přes Václavské náměstí a Vinohradskou třídu do Žižkovského parku Parukářka. Spíš než protest, koncert pod širým nebem. Pochod letos vůbec poprvé doprovázela živá hudba. Sedm tisícovek především mladých lidí se stalo v samém centru Prahy na Václavském náměstí atrakcí pro turisty. Někteří z nich znají podobné pochody z jiných částí světa. Je skvělé vidět tolik lidí. U nás ve Vancouveru to vidí stejně. Zlegalizují to. Hlavní heslo účastníků – legalizujte marihuanu pro lékařské, ale i takzvaně rekreační účely. A právě tato dvojakost budí kontroverze. Pokud tento průvod propaguje použití marihuany
pouze pro léčebné účely, tak jsem pro. Ale jako startovní měkkou drogu pro použití dalších tvrdých drog to rozhodně odsuzuju. Pořadatelé hájí obě varianty. Povolení pěstování několika rostlin by podle nich přineslo omezení černého trhu a pomohlo by i právě nemocným. Ti totiž teď mají marihuanu, která pomáhá zmírňovat projevy mnoha onemocnění, strach pěstovat. 13 zadržených a konopí na půl tuny marihuany. Policie se pochlubila zatím největším odhaleným případem. Pachatelé důmyslně maskovali spotřebu energie vlastními agregády. O úrodu se staral zazděný zahradník, jinými slovy vězněný otrok. 4 místa a marihuana za 40 milionů. Dolní Žďár na Karlovarsku. Na zemi leží jeden z organizátorů a o 20 kilometrů vedle Černýš. I přesto, že tahle pěstírna byla podle policistů největší, fungovala jenom na půl. Pachatelé ještě nedostali všechny agregáty, aby ji mohli rozšířit. Ne, to by mě ani v životě nenapadlo. Tušíte, co se tam dělo? Řekli vám, proč tam mají ty agregáty? On mi řekl, že tam mají tiskařský stroje. Vietnamského zahradníka našli policisté v tomto hotelu v Boči na Karlovarsku, zazděného v místnosti ve sklepě. Mu posílali proviant výtahovou šachtou. Ne, nemohl bez jejich pomoci se dostat z této pěstírny pryč. Část drogy měla jít do Německa, kam česká marihuana míří stále častěji. Zahraničí se Česka jako konopné velmoci obává stále víc. Konopí je ode dneška legálním medikamentem. K léčebným účelům ho můžou na recept dostávat například pacienti s roztroušenou sklerózou. Jenže v praxi ho zatím v lékárnách neseženou. Ministerstvo zdravotnictví totiž od dubna teprve začíná vydávat dovozcům marihuany potřebná povolení. No a chybí i vyhláška z pravidly, podle kterých budou moci lékaři konopí předepisovat. 5 obviněných lidí v Karlovarském kraji, 2 lidé v Královéhradeckém. Další lidé byli zadrženi a několik obchodů dnes určitě neotevře. Takový je zatím výsledek celostátní akce zaměřené proti desítkám takzvaných grow shopů. Policisté se zaměřili na ty, které nabízejí vše, co je zapotřebí k pěstování marihuany. Registrujeme zhruba 40 kamenných a 80 virtuálních obchodů s českou lokalizací, pokud bych to měl úplně říct hrubým odhadem. Ta konkrétní trestní řízení, o kterých se bavíme, která začala, nebo ta realizační fáze jich začala v pondělí, tak je zaměřena na necelou polovinu. My prodáváme věci pro pěstování rostlin a co kdo pěstuje, tak já nejsem schopný ovlivnit. Já nemám přístup k těm lidem. Pokud to není schopná policie zjistit a řešit, no tak přece to nemůžou házet na nás. Policejní akci vedl stále vyšší výskyt marihuany. V loňském roce jí zabavili rekordní množství 563 kilogramy. A ani tentokrát policisté neodešli s prázdnou. Mimo jiné objevili 2 pěstírny. Podle mých informací se našly v několika těch konkrétních trestních řízení sušina marihuany. My v našem obchodě jsme úzkostlivě dodržovali zákony, prodávali jsme jenom legální produkty a z našeho pohledu jsme zákon v ničem neporušili. Policisté zabavili na Olomoucku marihuanu s rekordním obsahem látky THC. Podle odborníků ještě nikdy taková hodnota naměřena nebyla, a to ani jinde ve světě. V rostlině, kde je obvyklá koncentrace kolem 20%, naměřili experti z Ústavu soudního lékařství skoro 50% THC. Domníváme se, že jde o vzorek marihuany, který musel být obohacen tetrahydrokanabinolem. Tady ty hnědé kousky, jestli to není důsledek obohacení nějakým hašišovým olejem nebo hašišem jako takovým. Takto vysoká koncentrace psychoaktivní látky už je podle lékařů pro člověka nebezpečná a může navodit halucinogenní stav, třeba jako po požití LSD. Je tam mnohem větší rozvoj nějaký akutní deprese, nějakého stavu úzkosti, anebo případně rozvoj nějakých dalších jako psychických obtíží do budoucna. Pár nenápadných krabic obsahují ale 1120 balení léčebné marihuany. To je přes 11 kilogramů. Vůbec první zásilka českého konopí včera opustila legální pěstírnu. Do lékáren se to bude distribuovat v takovýchto baleních, v takovéto krabičce, v každé je 10 gramů. Konopí už převzal distributor. Lékárny ho mohou dostat, až uzavřou smlouvu se Státním ústavem pro kontrolu léčiv. Hlavní novinka pro pacienty spočívá v ceně. Na základě naší kalkulace by se měla pohybovat kolem 100 korun za 1 gram. Záležet bude na tom, jakou obchodní přirážku budou mít lékárny. Pokud by nebyla žádná, vyšel by pacienta gram na 85,50. V současnosti může gram nizozemské marihuany na předpis koupit za 300 korun. Česká varianta tak bude 3x levnější. To je bezpochyby pokrok pro
ty nejtěžší pacienty ještě stále nedostatečný. Střední dávka ve světě se pohybuje někde kolem 50-60 gramů měsíčně, tak se dostáváme někam k 5-6 tisícům. Právě kvůli penězům si řada lidí konopí pěstuje sama. Vlastní užívá dvakrát do týdne i 50-letá Gabriela, která trpí roztroušenou sklerózou. To konopí jsem zjistila, že mi opravdu hodně pomáhá na všechny ty křeče a bolesti. Do budoucna by léčebné konopí mohly hradit zdravotní pojišťovny. Jednat o tom s nimi chce ministr zdravotnictví. Pilotní projekt k hrazení konopí ze zdravotního pojištění, řekněme v nějakém omezeném rozsahu pro omezený počet pacientů, a po vyhodnocení bychom mohli uvažovat o, řekněme, plošném rozšíření. Idea je správná, jenom ty počty pacientů musí být velmi omezené na desítky, protože ta léčba je relativně drahá a je potřeba ji rezervovat jenom pro ty pacienty, kteří z ní budou opravdu benefitovat. Konopí v Česku aktuálně předepisuje 8 lékařů, vydává ho 18 lékárníků. Pacienti si loni u nich vyzvedli téměř 850 gramů léčebné marihuany.